Je to především stav, celkový zdravotní stav pacienta a zdravotní stav toho oka samotného, takže velmi často to bývá tenká rohovka, vysoká strmost rohovek, můžou to být i různé nálezy na sítnici, kdy se musí první ošetřit ta sítnice, aby nedošlo k riziku odchlípení. Jsme velice opatrní u syndromu suchého oka. Když přijdou pacienti a nyní jich málo, zjistíme u nich, že mají suché oko nebo že mají ty slzy nekvalitní, tak první musí podstoupit léčbu. Ta léčba je opravdu několika měsíční. Ti pacienti jsou nachystaní už k operaci, že proběhne ten den a naraz se jim to celé oddálí třeba i o rok. Ano, musí si kapat kapky, můžou i podstoupit laserové ošetření. Nabízíme u nás i ve spolupráci s paní doktorkou Storulkovou řešení suchého oka pomocí akupunktury. A teprve, až pacient má ty slzy dostatečné množství a má je i v dobré kvalitě, teprve potom přistupujeme k možné operaci. Ale i po té operaci si pacient musí ten stav slzného filmu hlídat. Takže to je nejčastější příčina, kdy od operace ustupujeme suché oko a potom anomální nebo patologické parametry na oku.